Sponzoři následujícího pořadu jsou společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře. Já pocházím ze Zubří a Zubří je známé zuberskou vyšívkou. Ta se tam mnoho roku tradovala, předávala v rodinách právě z matky na dceru. A já jsem třetí generace jedné takové zuberské rodiny, kdy moja stařenka vyšívala celý život, moje mamka vyšívala prakticky půlku svého života se věnovala vyšívce, no a já při zaměstnání jsem vyšívala 20 roků a pak jsem i 15 roku byla jako osoba samostatně vydělečně činná a vyšívce se věnuju prakticky celou tu dobu od svých 20 roků. Já jsem viděla každý den, jak moje matka sedí u rámu zhrbená a vyšívá. Když jsme byli s bráchou ještě malé děcka, tak prakticky každý den od rána do večera jenom seděla u rámu a vyšívala. Tehdy vyšívala do lipty a vyšívaly se do lipty všelijaké líbečky, kapesníčky a lipta bylo výrobní družstvo, které združovalo zuberské vyšívačky v 50. 60. letech. A zajišťovala jim práci, jo? A já jsem vždycky říkala, Ježišmarja, nikdy nebudu vyšívat, to je šílené, to je řehole, šílená, nikdy jsem tu jehlu nevzala do ruky. A když mi mamka říkala třeba, tak pojď něco, ať zkusím, jsem říkala, ani boha. No ale když jsem byla na mateřské dovolené s dcerou, tak prostě jsem si říkala, no, že bych to zkusila. Tak jsem chodívala ke své stařence v Zubří. A tam mě teda ukazovala, jak se vytahuje sitko, jak se obšívají dírky, jak se natahuje na rám. Prostě úplně ty základy mě ukazovala, protože já jsem opravdu nic o tom nevěděla. No ale za prakticky takový rok jsem se naučila aspoň ty základy a měla jsem tu práci natolik pečlivou, že stařenka říkala, že by byla škoda, kdyby se tomu nevěnovala. A že mám zkrátka zlaté ruky a ať od toho neodcházím a že se můžu jako ještě posunout dál. No ale bohužel stařenka potom dlouho nežila, tak já jsem byla tak jako povzbuzená tou jednak chválou a měla jsem pocit, že teda jo, že bych to zkusila dalej. A po stařence zůstala nedokončená práce její, kterou ona vyšívala pro úlu v Uherské Hradiště. Jednalo se o velké závěsy, 3metrové, s nějakýma podle návrhu výtvarnice. A ta výtvarnice vycházela právě z techniky zuberského vyšívání, ale kreslila svoje návrhy a to byly prostě, taková vyšívka se v Zubří nikdy nevyšívala, ale protože stařenka byla vyhlášena zuberská vyšívačka, která měla ocenění mistr lidové umělecké výroby a získávala všelijaké diplomy na soutěžích vyšívaček, když se pořádali, tak prostě na tu vyšívku, která po té stařence zůstala, si nikdo v Zubři opravdu netroufal. Já, protože jsem si říkala, no proč bych to neskusila, když to šila stařenka, tak jsem se na tu vyšívku prostě pustila a dopadlo to tak, že jsem potom pro úlu v Uherském Hradišti vyšívala skoro rok a půl právě takové velké závěsy, které byly určené převážně pro reprezentativní prostory jednak u nás, protože v té době se vybavoval Palác kultury, takže v Paláci kultury bylo něco umístěné a potom se dávalo na různá velvyslanectví. Takže vím, že něco skončilo v Moskvě na velvyslanectví, něco se posílalo, mám dojem, že do Paříže, ale jinak nevím, kde ty vyšívky skončily. Ta zuberská krajka je obdivována především pro svoji vyváženou takovou precizní práci.
A je jako jedna z bílých technik, je jedna z nejnáročnějších, protože je na ní uplatňováno velké množství nejrůznější vyšívací techniky, vytahovaná si ta výplně pavoučků, různé výplně sítek jako katrů a různá kompozice všelijakých květů, všelijak uskupovaných a různé ornamenty, takže v tom je jedinečná, bohatá na vzory. Ta moje vyšívka se trošku liší možná od té zuberské vyšívky, která se vyšívala nebo ještě i dneska vyšívá v Zubři, v tom, že já si převážnou většinu těch vzorů kreslím už sama a kombinuju prvky z rožnovské krojové vyšívky a snažím se ji tak vyváženě dát do vzoru té zuberské vyšívky, ale aby to bylo všechno v takové rovnováze. Kladu důraz samozřejmě na precizní zpracování a hlavně mi jde o to, abych do té vyšívky vždycky dostala nějakou techniku, která v zubři se vyšívala hodně dávno, ale dneska už to prakticky nikdo neumí. Tak vždycky se snažím, abych to tam někde ještě měla něco takového. Mě právě bavilo poznávat právě ty staré techniky. A já jsem se k tomu dostala tím způsobem, že jsem byla oslovená Valašským muzeem v přírodě, jestli bych jim neudělala rekonstrukci nějakých starých vyšívek, které měly uložené v depozitářích. A tam jsem měla možnost právě se seznámit s těma starýma technikama, ale bylo na škodu to, že už moje stařenka, které jsem chodila, už hodně těch technik prakticky neznala a na té zuberské vyšívce už se neuplatňovaly, jo? Protože to bylo náročné a prostě ta zuberská vyšívka měla jinak rozvolněnou kompozici a různé sestavy těch vzorů a těch vyšívacích prvků už nebyly tak jako náročné, jak u té krojové techniky. No a tak já jsem právě, mě bavilo prostě steh po stehu zkoumávat a hledat ty způsoby, jak to ty vyšivačky jako prostě tehdy dělali a věřte mi, že to byl teda nejedenkrát oříšek. Moja stařenka si velice zakládala na tom, aby měla vyšívku zhrubu takovou jako z líce. To znamená, že když si ji laik vzal anebo ji vyšivačka do ruky, tak aby nepoznala, kde je rubová strana. Jo, musela ta vyšívka být tak precizně provedena i z rubové strany ve vedení nitě, že prostě se to nedalo rozlišit. Vzpomínám si jednu takovou kuriózní situaci, kdy stařenku požádali, jestli by si mohli přijít z Vlasty, z časopisu, vyfotit její vyšívky, které vyšívala podle návrhu právě té výtvarnice. No a potom, když byly vytištěné ty vyšívky, tak já samozřejmě jako zkušená jsem poznala, že stařenka ze spodu při takové hrubší té práce na té vyšívce, na té mlynářském plátně byla hrubší než obyčejná jako ta zuberská vyšívka klasická. Jo. Tak jsem poznala, že oni ani nevěděli, jak to mají obrátit a vyfotili to rubovou stranou jako na vrch. Ale když jsem to ukazovala třeba mojí mamce a jsem říkala, mami, ta vyšívka je otočená na ruby, oni to vyfotili na ruby. Ona říká, prosím, tedy to není vůbec poznat. Jo. Jak náročné vlastně to je, to znamená, kolik hodin práce strávíte nad takovou, řekněme, běžnou výšivkou a jak třeba je to náročné i na tělo? Náročnost, no. To je různé. Pokud máte malou vyšívku, dejme tomu nějaký svatební kapesníček, když vyšívám, tak si pořídím malý rám a na takový svatební kapesníček, kde se vyšívá jenom jeden roh, tak od takových 25 hodin ke složitější vyšívce, aby ten roh byl pěkně bohatý, tak i 30 hodin práce vám to dá, jo. Ale když mám nějakou zakázku, nebo měla jsem nějakou zakázku na nějakou třeba dečku nebo nějaké prostírání, tak tam se prostě ta náročnost už pohybuje kolem takových 150, 180 i 200 hodin. A jestli by vás zajímalo, jakou jsem vyšívala nejsložitější vyšívku, na které jsem nechala nejvíc času, tak jsem měla zakázku do Belgie. Bylo to pro guvernéra Belgické národní banky,
který přijel i se svou manželkou, která velice obdivovala tu moji práci, protože ji viděla v Rožnově ve Valašském muzeu a ta si objednala speciálně do své jídelny domů jednu vyšívku, kterou viděla jako u mě jako na vzorku. Ale já jsem tu vyšívku ještě nikdy nevyšívala, protože se mně to zdálo, že je to složité, že na to nebudu mít tolik času. Nicméně nakreslila jsem jí návrh, poslala jsem jí ho jako do Belgie v papíru, v dopise, protože to bylo v roku 91-92. Obratem mě přišla odpověď, že ano, abych se do toho pustila. No a ta vyšívka mi tehdy dala něco kolem 350 hodin práce. Byla to velký obdélník, bylo to kombinovaná vyšívka, podstřihovaná, kombinovaná se sítem. Vyšívku jsem potom jako odvedla, předala jsem to přes ministerstvo financí. Tehdy tam byl guvernérem Tošovský, takže taková složitá anabáze to byla a dostala jsem potom poděkování od guvernéra Belgické národní banky. Podléhá ta zuberská krajka nějak módě? Řekla bych, že podléhá módě, ale ne vždycky je ta móda pro tu vyšívku jako příznivá. Abych to vysvětlila, vyšívka se, jí se musí věnovat určitý čas, aby ta vyšívka byla dokonalá. Nejen po stránce jako provedení, že je to pečlivě vyšité, ale musí se tež hledět třeba na to, že tu vyšívku musíte prát a musíte ji žehlit a musíte ji vyvářet. Jo, to znamená, že ona musí být aj technicky dobře provedená. Jo, a jestliže na tu vyšívku spěcháte a nějaký ten postup trošku ošulíte, tak ono se vám to může vymstit. Nikdy jsem nelitovala toho, že jsem se do toho pustila, akorát jsem litovala toho, že jsem se do toho pustila tak pozdě, že jsem byla tak hloupá, že jsem se tomu jako tolik roku bránila, protože když mamka vyšívala, mohla jsem si ten rám vzít k ní. A mohla jsem při ní teda zkoušet, nemusela jsem chodit k té stařence, možná, že by byla na mě taky trpělivější, jo. Ale když viděla ten můj odmítavý postoj, tak se mnou neměla jako trpělivost v žádném případě, no. Měla jsem chuť s tím seknout, když jsem byla jako osoba samostatně vydělečně činná a už se kladly na ty osoby samostatně vydělečně činné nároky jako v odvodech ke státu, jo, tak tehdy jsem si řekla, já už s tím fakt seknu, já už tu vyšívku nebudu dělat, to už bylo opravdu neúnosné, kdy člověk prakticky vydělával, hlavní jako starost byla, abyste odvedla sociální a zdravotní pojištění, že? A potom, abyste měla tež ještě nějaký zisk. No a to už prostě nutilo člověka uvažovat trošku jinak a taky mě to víceméně donutilo nezabývat se jenom tou zuberskou vyšívkou anebo tou rožnovskou krojovou, ale hledala jsem právě způsoby, jak to, co umím, ještě abych mohla uplatnit i na vyšívce, kterou by si mohli koupit lidé, kterým by se jako ruční práce líbila a nebylo by to tak jako finančně náročné. Takže já jsem začala vytvářet nevyšívku, která by zdobila interiér tím, že by byla někde jako dečka na stole nebo tak, ale hledala jsem způsob, jak to uplatnit do současného interiéru a tak jsem si vymyslela vyšívku uplatněnou jako obrázky. Tak vyšívám obrázky, kreslím si svoje návrhy na ty obrázky a potom si to paspartuju a prodávám jako obrázky. Mám tu výhodu, že pořád na vyšívku dobře vidím. Takže pokud budu dobře vidět a bude mě sloužit zdraví, jakože mi naštěstí slouží, tak myslím, že s tím tak brzo neseknu. Je fakt, že už teď tomu nevěnuju jako tolik hodin času, že bych u toho seděla jako každý den. Dávám si pauzu, dávám si přes leto pauzu, kdy radši vyhledávám nějaké aktivní pohyb na zahradě nebo na kole a prostě raději hledám takové, kdy si oddychnu té vyšívky, ale jak přejde zima, tak zase si pokorně natáhnu rám a zase na něčem takovém začnu špekulovat, co bych udělala nového. Pořad sponzorovali
společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře.